Takže ahoj, já jsem Bane a tohle je moje první let's play video a budeme hrát hru Don't Starve Shipwrecked, takže jdeme na to, vytvoříme novou hru. Shipwrecked zapnem a můžeme pouštět. Slinka vezmem. Tady hlavně budeme muset dát pozor, aby jsme neumřeli hlady. Je to vlastně DLC na Don't Starve, toto, a v té základní verzi tam to bylo hlavně o jídle, no. Pozbíráme nějakou trávu a klacíky, z kterých se pak dají udělat pasti. A ty pasti můžeme použít na chytání krabíku, ze kterých se pak dělá takové sushi. Ještě tady vlastně ten shipwrecked moc neznám, takže netuším, jestli tu přijde nějaká zima nebo cokoliv, tornádo. Tady třeba vidíme krabíka. Tak ty budeme chytat. Rozbíráme i nějaké kytky, aby jsme měli na věneček, který nám spraví náladu trošku. Potřebujeme, mám pocit, 12 kytiček. Mám 4. Tak. Tady hlavně pak můžeme postavit nějakou loď nebo vor a odcestovat na jiný ostrov. Tady tento ostrov by neměl být moc velký. Tu je tu většinou více malých ostrovků. Tak už bychom mohli zvládnout nějaký nástroj, sekirku. Tak, máme sekeru. A můžeme nasekat dřevo. Hlavně na noc. Teď si můžeme rozdělat oheň, protože tma by nás zabila. Tak. Trochu dřeva. Ach, kokos. Další, no, super. 110% života. Kokosy jsou dobré na jídlo. Potřebujete na to ale mít mačetu v ruce a pak se dá nasekat kokos. Dá se sníst takhle, ale myslím si, že lepší bude ho nad ohništěm trochu opéct. Myslím si, že pak dává víc HP. Tak, tam vidím
Ještě by to chtělo krumpáč a udělat... No, nemáme... Nemáme na to materiál. Chtělo by to... Krumpáč, ať můžeme natěžit kámen a udělat permanentní ohniště. Které vlastně nezmizí, když vyhoří. Tak už budeme mít 12 kytíček. Tak. A uděláme si věneček. Tak, máme věneček. To nám vlastně zvedá morálku. A nezblázníme se díky tomu. A ovšem omezenou životnost, takže není to na dlouho. Sakra. Nějaký ten kámen. Aby si mohl udělat ten krumpáč. Tady máme berries, tak. Taky opečeme večer. Na to, že to je defaultní ostrůvek, tak tu je celkem dost věcí až... až na... Aha, tady. Tady... Tak už jsem smráka. Ještě potřebujeme jeden někde nahnat. Tak... Vlastně... Když se setmí, tak teďka ještě ne, teď je jenom šero zatím, ale až je fakt úplná tma, tak ten panáček by vlastně úplně ve tmě, černá obrazovka, nejde nic vidět a ten panáček má tak 30 vteřin života, možná ani to ne. Takže je potřeba, aby na noc vždycky byl u nějakého světla, jedno jestli to bude ohniště, jestli to bude louč. Nebo zapálíte strom, ale je důležité, aby byl u světla. Jako se žerou bubáci. O, tak super no, nemáme ani kamení na permanentní oheň, ani nemáme kamení na to, aby jsme si udělali krumpáč. Natož třeba kladivo, takže vidím tam nějaký provizorní jednorázový ohýnek. Tak, už za chvilku bude úplná tma. A vlastně přikládáme dřevem, můžeme tam to palmové listí přiložit, klacíky, trávu, cokoliv. A můžeme si opět třeba zrní. Tak, sníme ho. A opečem si berries. Tak. A opečem si kokosy. Všechny. Pěkně. Tak. Tady máme stav jídla. Tak. Maximum je u téhle postavičky 150. 150 zdraví a 200. Já to můžu říct zdravý rozum. Tak. Když se rozhodně potřebuji najít někde tady flint, ať si můžeme udělat krumpáč. Můžu si potřeba taky postavit vor. Pravděpodobně někde odplujeme. Takže tady tohle vlastně můžeme posekat mačetou. Potřeba na stavbu našeho voru budeme potřebovat tři kousky tady toho. Tak. Jedna, dva, tři. Musíme dávat bacha na hady. Občas, když se to samo takhle zavrtí, tak v tom jsou hadi. Na to je třeba dávat pozor. Tak a potřebujeme, jak tomu říct, potřebujeme, liány máme nasekané. A teďka potřebujeme tady ty bambusové tyče, snad. Jsou myslím čtyři. Podíváme se, že to dosekám. I nástroje tu mají omezenou životnost.
tím, jak se použije, tak se opotřebí a pak se úplně zničí. Tak a máme to, můžeme postavit dvor. Vzhledem k tomu, že tady na tomhle ostrově není vůbec žádný kámen pořádně. Tak, vstoupíme a půjdeme. Naslepo jak Columbo. Tady se dají sbírat tyhle věci na vodě. Se pak dá taky povařit. Hlavně tady tyhle vlnky. Na ně by se neměl najíždět. Protože to ničí hůl vlastně tohle člunu. Nebo raftu. Raftu. Voru. A taky se nás to, jakoby nás to namáčí. A věci v našem inventáři to namáčí. Takže je lepší se tomu vyhýbat. Takže teď plavím jako Columbo, pěkně naslepo. Ideálně jedním směrem a tak dlouho, dokud nenarazíme na mělčinu. To se pozná, tady už je, že je světlejší vlastně to dno. Tak. Teď se tady budeme snažit najít ten ostrov. Mělčina je docela dlouhá. Takže není to vždycky úplně jednoduché. Tam něco nahoře snad jsem viděl. Tak. Ještě po cestě vezmeme pravičku. Tady to vypadá, že by to mohlo být docela pohodu. Tak, koukne se po nějakém tom flintu. Jestli tu se neválí někde. Dokonce pavouci jsou. A je to. A je to. Takže máme flint a můžeme postavit kumpač. Vezmeme si. Načuptáme nějaký kamení. My jsme mohli posadit permanentní oheň. Semínko vezmeme. A měli bychom se pomalu začít starat trochu víc o jídlo. Jinak mám chudák vyhladový a to není úplně žádoucí tady v téhle hře, když se to jmenuje Don't Starve. Takže možná asi v principě no, všechno se to bude hodně točit kolem jídla. To je taková nejhlavnější věc tady. Jsme mohli nachytat nějaké krabíky, postavit pastvy. Tu jsou, ale jo, tady ty tři díry, to by šlo, to by šlo. Oh. Tady jsou pastvy, nějaké postavíme. Tři díry, tři pastvy. Tak, musím je dát co nejblíž té díře. Co nám tam chytí potvory mají. Tak. Třetí. Tak. A, už máme prvního frajera. Tak. Ale to hnedka nastražím znova. A jdeme se tu porozhlídnout ještě trochu. Oho, paráda. Zlato vytěžíme. Hned ze startu, to vypadá na dlouhý život. Takže když máme zlato, a tu máme hnedka dvě, můžeme postavit Science Machine. Science Machine slouží vlastně, nebo dává nám možnost stavět více věcí. Hlavně složitější věci. Dalšího krabíka. Tak. No, už to pomalu... Už to pomalu vypadá, ještě já nevím. Se smráká, rychle bych sekl nějaký stromek. Aby jsme pak neměli problém se dřevem v noci, to by bylo nepříjemné. To by mohlo stačit. Každopádně postavíme permanentní oheň.
Míště tady, třeba sem, to je jedno. Tak, to aspoň doufám, že to je jedno. A hned při jednom postavíme Science Machine. Třeba tady, to máme u ohniště. Tak a jsem vlastně odemkli všechny nabídky tady. A můžeme stavět, co nás napadne. Rozhodně zabijem krabíky. Tak šup, jeden mrtvej, druhý mrtvej. A oh, pavouček tam vylez. To je nepříjemné. Doufám, že se nás nebude všímat. Opečeme všechno, povaříme všechno. Pojíme všechno. Cemínka. Ty jsou zdraví. Pravičku. Berísky. Povaříme krabíky a máme takový malý sushi. No a co bychom teda mohli postavit? Mohli bychom si udělat batůžek, ať má do čeho strkat krabíky. Kde on se tak dělá? To už jsem to dlouho nehrál, takže vůbec nemám. Znovu páru. A tady, takže tu máme nějaký, myslím jenom 3 místní batoh, což není moc, takže postavíme radši tenhle a ten je 8 místní. Tak, máme batoh, musím se všechno nastrkat. Napsám třeba zlato, tady ten bordel. Dobře. Tak. Z těch kamenů tady. Můžeme sebrat tady tu. Nevím, co to je, jestli plíseň nebo co. Každopádně je to k jídlu. Takže se to bude hodit. To uhodujeme všude. Nebudu je schválně vytěžovat pro případ, když se to tam obnovoval, a tak si je necháme radši. Vytěžit můžeme tady tyhle šutry. Ten pavouček, ten mě trochu znervozňuje, no. Sbíráme ještě nějaký materiál na ty pastičky. A zkusíme pořádně projít tenhle ostrov, co to všecko teda je. Když jsem tu postavil Science Machine, tak to nejspíš zůstane, ne? A sakr. Pokud to přežiju dost dlouho, tak bych to tu rád nějak zafarmil. Ale na farmičkama, možná sušák na maso. Natěžíme nějaké kamení rovnou. Tak. Máme tomu pozadní koudel. No. No a je to kumpáč fajzlu. Materiálu je víc než dost. Postavíme další. Trošku to tu ještě prosekáme. Šup, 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 šup. Co je tohle? Magma. Tohle? Magma. Vypadá to jak? A je to to samé. Co už. Rozbíráme klacíky, potřebujeme. To vypadá, že to bude dost velký stav tady to. No, tady bychom mohli bydlet asi. Že si sekneme trochu do kamene. Šup, šup, šup. Samá voda. Tak už to nevypadá moc. A zlato. Zlato je super. Vlastně se používá na stavbu čokoliv složitějšího a většinou je nedostatek, tak jak v reálu.
Takže rozhodně se hodí. Tak. Kamene máme habaděj. Už to asi moc nebudem trápit. A uvidíme. Děláme ten krumpáč, ať nám nepřekáží. Tady je strašně málo místa v inventáři. Takže bychom měli postavit nějaký truhly. Kde si budeme skladovat všelijaký bordely. A to nemusíme nosit sebou. A na to budeme potřebovat dřevo a to zrovna na tomhle ostrově si myslím, že bude problém. Že bych měl chodit těžit dřevo na ten vedlejší ostrov. Aha, takže bychom si i tam měli. Ah, paráda, jídlo. Tak, jeden krabík. Druhý krabíček se tu mrská. Není dobrý ty kraby tam nechávat třeba den, dva. Měli by se sklízet každý den, protože oni se tam kazí. Zaživa. Takže se může stát, že tam bude ležet košík a pod tím se nebude nic mrskat. Protože krabík bude chcíplej. No. Tak zajedeme zpátky na náš starý ostrov a tam si natížíme dřevo. Který teď, jak se tak dívám, vůbec nemáme. Takže si pohneme, ať to stihneme. Do setmění, ať tam jsme. Na moři se dají najít různé věci, ať to jsou různé skazy, nebo spíš mapy, bláhvy, třeba asi k pokladu. A tady korály. Dívej se. No. Nás teďka zajímá stejně hlavně jídlo, protože ho moc není. Korál vůbec nevím, k čemu je dobrý, ale to je nějaký korálový útes tady. Jsem ještě neviděl. Sakra, co to je? Co to je? Ne, to je nějaký bermudský trojúhelník toto. A teda? O do prdele. No a jsem někde v prdeli. A stmívá se. No, jsem úplně někde v prdeli. Takže... Zkusíme to zpátky, jestli to bude. Ukáž. Je tu korálový útes. Jo, něco tam je, takže jsme asi zpátky honem na ostrov. To jsem se možná měl asi, to jsem se asi měl vrátit teď. No tak snad to stihnem. Jde doplout a rozdělám tam. Rozdělám tam prd, tam rozdělám, protože nemám čím. Sakra, začínám, docela se začínám bát. No, to nevím. Vypadá to, že bychom to ještě teoreticky mohli přežít. Tady jsme vyplácí dělat blbosti, v žádném případě. Rychle, vyskočíme. Sakra. Čuchta dřevo rychle. Už nemám moc času. Tak fuku tma jak tenkrát. Šup šup, ohni si. Banány, dívej se. Tak, máme to na rozdělání. Můžeme postavit permanentní oheň. Takže tady asi. Šup, honem rychle. Tak, a je to. A tam se hýbe nějaký had. Takže si vezmeme do ruky mačetku. A když přijde, tak ho majzme. Tak, uděláme si z těch krabíků suši. Tak, z té mořské trávy. Uděláme salát. To víme. Šup, šup, šup. Suši. Suši a hlavně mě zajímá banán. Jde opect. A máme. Kuket banána. No nic moc. Tak. Hele. Jungle, stromeček, semínka. A hoří.
Takže takto, toliko k semínkám, mám pořádnou vatru. A tady, když jsme u semínek, tak tady máme semínko, zpapáme. A tady ta plíseň z těch kamenů, nebo co to teda je. A ty... Tak, a teď jsme doplnili totál jídlo na maximum a životy máme taky skoro na maximum, jak nás ty kokosy zrichtovali. A hlavně máme tu nový den. A plno stromů. Nějak nám ale kleslo... Nějak nám klesla nálada a to si myslím, že bude... kvůli toho cestování tím bermudským trojúhelníkem. Že tam bude problém. To nás asi trochu... trošku znepokojilo. Takže máme místo 2244 a to už je na dobré halucinace docela. Občas vím, se někde rozmaže stromek. To je dobrý. Každopádně mám svoji čelenku pízáckou a ta by nám měla zvednout náladu trošku. Jestli mě něco dalšího. Sekerečku. Sekáme. No dokonce vajíčko. Paráda, ze stromu. Tam asi nějaký holub zapomněl. Tady, bažant. A už mám 3 vajíčka, tak to je super. Sekám stromy a mám vajíčka. Tak. No. Už se vám bude za chvilku blíží konec 4. dne. Ty kokosy, to je dobrá věc. A, plíseň, vezmem. Ale... ne, když nám padají na hlavu. Ono je dobré, když to spadne i s tím stromkem a sebere to ze země. Takže dá to jídlo. Veme to život většinou. Poměrce na výkon je to úplně k ničemu, protože tam už jim ducha. Jestli zemřeme s plným žaludkem, tak stejně zemřeme. Takže je lepší opravdu si obstarat to jídlo jiným způsoby, než tím, že se podstavím pod stromek, budu sekat, budu mít padat kokosy na hlavu. Lepší je třeba nalovit ty krabíky. Já teda... kvůli máme toho dřeva. Já seknu ještě 2 stromy. A vrátíme se zpátky na náš domácí ostrov. Rozhodně nebudeme teď nějakou dobu cestovat bermudským trojúhelníkem. Strom, poslední. Tak a mizím. Tak, naskočíme na náš raftík a jeden. Frčí jako ďábel. A? Skaz v lávy. Ukaž. Vezmeme ho sebou a až nebudeme mezi takovými vlnkama, by to bylo dobré na surfování, si myslím. Je strašně moc těch vlneček. Kůvník. Akorát já si na tom rozhodím vor. No, super. A co to je? Ohohoho. No podívej se. Taková profi jachta úplně. Tak jak do... No to mě poser. Ha, je takový frajer, no jo, no to se jede jinak, to se jede. Hlavně ta rychlost, to je turbíčko. Tak to je něco jiného tady to, takový Cezar. Ty vole. No. No jasně.
Tyve. Tak tam jsou věci, ale... Ta... No to ne, to ne. Ta... Tak. Tak to je síla toto. Já vím, že ten hůl je úplně jiný, ale... Mám tu světlo, já můžu jezdit v noci. Já tu mám prostě světlo na tom. V láhvi. Ježíš Maria, tak to je úlet. To je úlet teda. No, jdeme vychytat krabíky. Už se zase smráka. No, tak ta loď tam mi udělá radost teda. To je pořádný parník. Tak. Ale trochu bychom měli něco dělat s tou psychikou, ta není vůbec dobrá. Tady jak vidím běhat ty duchy, občas se mi hne. Zatím to není nic moc, ale... Snad se to, no uvidíme, snad se to zlepší. Tak ta jachta, ta mi dala teda, ta mě fakt... Hele, jo, super. Ne, ne. Asi tu, asi. Tak prostě tady nezasadím, na to potřebuju asi tu... Boja. Ba ne, tady nezasadím. Tak rozděláme. Vezmu si mačetku, protože jsem nervózní zase z pavoučka. A přečtem si zkaz váhy. Ukáž. Tak. A je to. Tady něco je. Na našem rodném ostrově. Uprostřed. Něco je. No. Takže myslím, že plán na další den by byl. A opečeme krabíky. Krycky. A jíme. Tak šup šup. Zatím se nám vede, si myslím. Až na standardně dobře. No sakra, to máme opečení, tak proč to nejím. Tak, jedna. Druhá. Banány. Opečeme. A plíseň opečeme. Hele, bony, ani jsem si nevšiml. A opečeme tady ten bordel. Vajíčka opečeme. Co je šéf kuchař tady? Gordon Ramsay v akci. Tak, jsme úplně na jedení. Což je úplně ideální stav. Vydat se, hledat poklad na naší super jachtě. A já se s váma teda loučím a zbytek uvidíme v dalším díle. Takže naschledanou a děkuji za shlédnutí.